Dneska si vytvoříme lokše ze sladkých brambor batá. Tyhle ty lokše jsou opravdu hodně žravé, tak je neochutnávej dřív, než je dáš rodině na talíř. Tak jo, pojď se mnou na to dneska podívat. Batáty 10 minut napaříme do měka, ještě teplé rozmixujeme na pyré. Na 300 gramů batát si dáme jednu lžíci kukuřičné mouky anebo kukuřičného škrobu. Postupně přidáváme pohankovou mouku. Osolíme? Hňácáme, hňácáme. Těsto si rozdělíme na 8 dílů a jdeme válet. Rozpal si nepřilnavou pánev. Pokud chceš, můžeš ji lehce vymazat olejem, ale není to nutný. A šup tam s tím. Malé lokšotipy na závěr. Vytvaruj si vždycky malou kulečku a společně s pohankovou moukou udělej ručně placku. Tohle se mi nejvíc vyplatilo, než použít váleček. Těsto má občas tendenci se trhat, takže se nevstekej a přidej tam ještě trošku pohankové mouky. To, jak lokše sníš, je zcela na tobě. Můžeš si je užít s pomazánkami, s pestem nebo s různými náplněmi, nebo třeba jenom potřené česnekem. Já dneska jdu do kombinace se špenátem. Tak jo, dobrou chuť. Pro více tipů sleduj Jíme jinak.